Víte, co se říká o těchto evropských volbách? Nic. Přitom ale rozhodnou i o tom, jestli můžou korporace místo v Evropě danit na Bahamách. Podle nás ne. Nebo jestli má cenu řešit čím dál tím horší sucha. Podle nás jo. No a taky jestli by dotace měly dostávat agrokoncerny, který ničí půdu a týrají zvířata, nebo malí lokální zemědělci. Podle nás by dotace měly dostávat... No, to je snad jasný. Tak nezaspěte a přidejte se k nám. Evropa totiž potřebuje Piráty.